Program Toulovcových pátků v Litomyšli byl poprvé tento rok přesunut kvůli dešti do klubu Kotelna. 10. srpna se klub zaplnil dětmi při pohádce a pak dospělého obecenstva ještě přibylo, když začal koncert Jiřího Bílého se skupinou. Tento zpěvák, skladatel a textař vyrostl v Litomyšli a rád to připomíná při každé příležitosti. V Kotelně letos pokřtil své druhé album Na tělech ryb a kmotry, nebo jak on řekl, sudičkami, se stali Michála Severová, Josef Janeček a Oldřich Koreček. Jiří Bílý v Litomyšli naposledy vystoupil při předávání cen města Litomyšle v roce 2004, kdy s ním vokály zpívala Eva Piknová, a předtím v roce 2000 v rámci Dnů evropského dědictví. Texty a noty ke skladbám pro album Na tělech ryb vznikaly postupně od roku 2003. Samonahrávání a míchání se do značné míry odehrálo v loňském roce v litomyšelském domácím studiu Josefa Janečka s pomocí zvukaře Oldřicha Korečka. Olda je také Jiřího dávným spoluhráčem z mládí a v Kotelně si s bandem většinu skladeb zahrál na klávesi. Říkáš, že se děje, svět se zloděje, aktuálnímu albu, které je druhým v pořadí, předcházela v roce 2000 deska Neptej se. Jiří Bílý je absolventem konzervatoře v oboru zpěv a textař, spolupracoval s několika divadly, produkuje i nahrávky jiných autorů. 5 let působil v kapele Kurtizány z 25. Avenue. V jeho bandu s ním zpívá už 7 let Alena Průchová, výborná studiová vokalistka, hudebnice a nyní také hudební pedagožka. Dalšími členy současné skupiny jsou baskytarista Jan Gregar, bubeník Luboš Hnát a kytarista David Holý. Život jak most. Na koncertě v klubu Kotelna zazněly jak skladby z aktuální desky Na tělech ryb, tak písničky z předchozího disku Neptej se. Jiří Bílý je nezaměnitelný svým projevem i důrazem na obrazotvorné a niterné texty a zůstává věrný svému stylu. Obě jeho alba mají ale společných víc věcí. Po každé vznikají dlouho a po pečlivé přípravě a setkávají se nejen s velkou odezvou u publika, ale chválí je i hudební kritici. V českých krajích dost výjimečná kombinace. Jenom spí, pojď ve mně tančit.
Thank you.